že dneska bychom si vyzkoušeli nějaký, jakoby, no, zkrátím to, jízdu po čáře s robotem. Váš robot by sledoval černou čáru, všichni jste dostali černou izolačku a s ním bychom pracovali. Budeme to mít trošku těžší, nemáme, standardně se to dělá tak, že máte bílou podlahu nebo bílou desku a na ní máte nalepenou tu černou čáru. Což jsou většinou ty jako nejlepší protiklady, bílá černá. Bohužel tady nemáme bílou desku žádnou, ale já jsem si řekl, že to zkusíme na tady té zelené, na tom zeleném podkladu a srovnat to s tou černou. Včera jsem to zkoušel, zdá se, že by to mohlo stačit. Jo? Takže to by bylo dnešním cílem, co jsme si vyzkoušeli. Já jenom ukážu, co jsme udělali minule. Kdybyste chtěli se podívat na ty programy z minula, ty programy z minula jsou uložený na mým enku, nebo na učitelských diskích, jak jsou, tak já tam páral. Se můžete podívat, jsou tam uložený všechny. Tak já se to jen tak otevřu. Lego projekt. No. Já to časem zveřejním na internet, ale protože jsem to zatím nestihl. To možná klidně i nazvím. Já vám to hodím na obrazovky, jo, ať to máte. To jenom rychlostí proběhne. No. Co jsme dělali minule, jo? Taková rychlostní průlet. Měli jsme chytit a vrátit. To byl robot, který nám vlastně projel do té doby, než narazil na překážku, což je tady tenhle blok. No, rozjel se robot. Jel, dokud nenarazil na překážku, jak narazil na překážku, dál dolů tu svoji napadlo nebo ruku, počkal 1,5 vteřiny, potom zastavil pojezd, zastavil ten motor s tou rukou, vyčetl si hodnoty z enkodéru u té vzdálenosti a následně se vrátil, nebo se otočil o 360 stupňů a jel zpátky na to místo, odkud vyjel. Jo? Tohle je tady. Patří. Ještě jednou, není něco jasného? Ne, já to klidně zopakuju, proto to dělám teďka. Tak jako, jestli mám něco říct znova, tak klidně vysvětlím. Není jasný vůbec ten program, nebo ne, nějaká část? Jak to se vrátí, OK. V zásadě my můžeme říct, že má ujet vždycky nějakou vzdálenost, jo. To je třeba tady, že má 360 ujet, 360 stupňů dělat tím motorem, jo. A my potřebujeme vědět, jakou tu vzdálenost jsme ujeli, aby jsme se mohli vrátit na tu počáteční pozici. Proto v tom robotovi jsou nějaký jakoby čidla, kteří nám měří rychlost a počítají ujetou vzdálenost. A my si tady tohle můžeme vyčíst, jo, získat. No a když si to vyčtem, tak podle toho pak můžeme říct, jak máme jet zase zpátky, že jo. Takže my jsme tady vlastně jeli, tohle je vlastně ta cesta vpřed, nebo od startu, když to tak řeknu, jo. A tady já si vyčtu, jakou vzdálenost jsme ujeli, to rotation, to ten blok jmenuje. On si to vyčte z toho robota sám, ano, a dosadí to tady do té ujeté vzdálenosti. A je potřeba, aby to vyčítal tady a strkal až semka a přeskakoval tenhle blok. Kdybych já to dal sem, kdybych já to posunul, tak tady už by do té ujeté vzdálenosti byla započítaná ta otočka, což my nechceme. No, my chceme, aby prostě ta vzdálenost ujetá odpovídala opravdu té reálně ujeté vzdálenosti a nebylo tam jakoby zkreslení té otočky, protože ta otočka by to úplně rozbila totálně. Nebo poměření. Jo, pro info, když mám ty motory, tak já můžu si vybrat, jestli chci tady v tom Brick Info panelu, jo, se můžu podívat, jestli chci ujetou vzdálenost ve stupních, v rotacích, anebo aktuální výkon, což je ve skutečnosti aktuální rychlost teda, jo. Takže to je ten senzor, který je umístěný přímo v tom motoru a měří nám tady ty otáčky, jo. Takže tak. To dál tady bylo.
Jo, pak jsme měli několik variant toho robota, kdy byl buď bezpečný nebo bláznivý. Bezpečný robot nám zpomaloval proti překážkám, jo. A tady je ukázaný jenom, že minimální hodnota na tom ultrazvuku, kterou on nám dá, je 3. Jo. To znamená, že když budeme blíž než 3 cm, tak on bude pořád vracet 3 cm. Jo. A je tam riziko, že ten motor, když je rozjetý, tak pořád se do něho dává rychlost 3, ačkoliv už jsme prostě narazili do překážky. Tak jsme tady odečítali 3. Jo, aby jsme vlastně vykompenzovali to, že ten senzor nedá menší hodnotu. Jo, to byla první varianta. Druhá varianta byla, že jsme vzali tu hodnotu 3 a ještě jsme to podělili 2,55. A to bylo z toho důvodu, že ten senzor vrací hodnoty 0 až 255, jo. Takže dokáže měřit až do 2,5 metru přibližně. Ale ten motor do poweru, jo, dokáže vzít jenom hodnotu 0 až 100. Takže jsme jakoby transformovali tu hodnotu 0 až 255 na rozsah 0 až 100. Jo. Pak byl bláznivý robot, který zrychloval proti zdi. To jenom se provedlo díky té matematické operaci, že jsme od hodnoty 255 jsme odečítali to, co se naměří na tom senzoru. Jo. To nám provedlo tady toho bláznivého robota. No a finální varianta bláznivého robota, který až se nechová, takže by zrychloval proti zdi, ale jezdí náhodně po ploše, je tady tahlensta, kde ten robot zpomaluje před překážkama, to je první věc. Jo, zpomaluje ale v posledním až tom metru. A když, jakmile se přiblíží moc blízko překážce, tak se otočí o náhodný úhel, plus minus 360 stupňů, a pokračuje dál. Jo. Takže to bylo to, co jsme naposled minule dělali. Nic už tam to podle mě není. Tak. A já bych chtěl dneska zkusit to, že si naprogramujeme našeho robota, aby nám jezdil po čáře. Jo. Jde o to, že bychom využili ten senzor odrazivosti, jo, což je barevný senzor, jo, Black primárně nás jmenuje color senzor, jo, color senzor, ale má několik režimů, kterých může měřit, on je schopen říct, jakou barvu pod sebe vidí, jo, a zvládá, myslím, červená, zelená, modrá, klasicky, jakoby základních 8 složek, ale jo, když mám nějaký rozhraní, že to může být jako blízko modré a blízko červené, tak se s tím docela blbě pracuje, hlavně hrozně moc dělá osvětlení, jo, okolní. To vám může jako ovlivňovat, jak moc to přesně naměřit a vzdálenost toho senzoru od plochy. Takže to není úplně dobrá varianta, jak si zjišťovat, jak pracovat s tímhle senzorem. No. Co je lepší a co se většinou využívá, je ten Reflected Light Intensity. To je, on vám říká, množství odraženého světla od plochy. A tím se dá jako dobře většinou rozeznat, jestli je to čára třeba, černá, nebo bílá plocha kolem. Jo? Případně, jestli jsme na stole s tím senzorem, anebo jestli jsme sjeli ze stolu. Jo. Proč to říkám, když mám toho robota, tak já si můžu detekovat tu hranu stolu. Páně, teďka sledujte tady ten spodní vstupní infopanel. Jo. Jsem na stole, teďka jedu, sjíždím ze stolu a najednou tam mám nulu. Jo, protože on už nedostává žádný odraz z toho světla. A díky tomu můžu detekovat hranu stolu, zastavit se před ní a spadnout třeba. Jo? Takže to je jedna z věcí, jak se to dá použít. No.
Chtěl bych zkusit dneska jednu věc. Rozdávám zelený a oranžový papírky. A vy, když budete, když bude všechno v pořádku, tak můžete jakoby nalepíte na monitor zelený papír. Když bude něco špatně a potřebujete pomoct, tak dáte jakoby červený. Abych já věděl, jakým jsme se stavu. Když jste hotový, můžeme pokračovat, tak dáte zelený. Jo, dokud nejste hotový, tak nemáte nic. A jakmile máte problém, dáte oranžový. Další nápady, jak byste to teda řešili, jo? Mám robota, mám senzor odrazivosti, vím, že mě, nebo mám barevný senzor, který mě vrací odrazivost, vím, že potřebuji nějakou odrazivost zpracovávat na tom robotovi a mám proto ty programovací konstrukce, které jsme používali, nějaký loop, nějakou podmínku, switch jsme dělali, lehce minule, myslím, že jsme dělali už. Já vidím, že to platí. Mám tyhle věci. A co potřebuji ovládat? To je ta základní věc, kterou potřebuji řídit pomocí toho senzoru. Motoru. Jo? A jak už tady byl dobrý dotaz, tak jestli jsem schopen určit, zda jsem vyjel z té čáry na jednu stranu nebo na druhou. Pokud mám jeden senzor, tak se to nedá jednoduše určit. Je to z jednoho prostého důvodu. A protože kdybyste si udělali nějaký, jakoby vzali pásku černou a vyhodili byste si graf té odrazivosti při přejetí té čáry. Já se tady jenom na tak natáhnu. A my jsme si vlastně ten graf mohli vyhodit. Já vám ukážu, jak tady funguje modul experimentu, který by nám mohl poskytnout přesně to, co jsme teďka chtěli. Jo. A tak.
Skús číslo 2. Já to načrtnu tady v malování. Ve zkratce by ten výsledek z toho měření měl vypadat nějak takhle. Takováhle křivka, kdy tady ten prostřední bod by měl znamenat, že jsem uprostřed té čáry. To maximální hodnota je, když já s tím robotem najedu na prostředek čáry a pak to klesá. Dobí je, že já když reguluji toho robota, tak já nevím, jestli jsem se tady, jo, když jedu o téhle strany, já nevím, jestli to pro vás dostatečně jasná představa ještě, teda. Zkusím dělat. Když mám tu čáru prostě. Jo. A ten robot, kdyby ho takhle přejížděl, jo, tak jak já jezdím tou šipkou, tak by dostal tuhle křivku standardně, jo. Ale v momentě, kdy robot bude uprostřed, robot bude uprostřed té čáry, takže jede, je uprostřed. A teď se rozhodne, že se vrátí takhle nějak, jo, řekněme. Tak ta křivka bude vypadat úplně stejně, jak když já tu čáru takhle přejedu. A to je jediné, co jako já z toho robota jsem schopen dostat, jo, tady tu křivku. Když bych měl dva senzory, jo, to bude jiný. Jo. Ten druhý senzor by mě dal něco takového třeba. A já, kdybych ty hodnoty sečetl, tak nejlepší jakoby v případě, jsem měl pak dostat na něco takovéhohle. A z nějakého rozdílu pak ještě těch hodnot bych mohl dostat křivku, která by se podobala něčemu takovému. No. Ale to už jsou takový hraní s křivkama, s čítáním různých jakoby, hodnot a tím se dá experimentovat někdy časem. Tady to je to, co vlastně já dostávám z těch senzorů. No, doufám, že se nám rozběhne tady ta sketch, tady ten experiment. Ty experimenty nejsou špatný, když chcete pak něco zkoušet. Chcete vidět ten průběh v čase. Já myslím, že ten... Myslím, že můžete říct, s jakým časem mi chcete vlastně snímat ty hodnoty. Já už pro jistotu nebudu mazat ten věc, jo, ten jeden senzor. Ale chceme sledovat hnědou čáru, jo. A dívejte se, jak já budu přejíždět tu... No, tak je to obrátně, jak jsem říkal. Jakmile jsem najel na tu
najel na tu čáru, tak jsem šel s tou odrazivostí dolů, jo. Černá vrací minimum. Ale když půjdu pomalej, ještě. Jo, tak je to obrácená varianta té mé křivky, té černé, jo. Takže ve skutečnosti dělá něco takovýhohle. Jo. A kdybych měl dvě, tak mi to zase dvě dolů a tak dál. Ale nepoznám, jestli jsem na té pravé nebo levé straně. To je s těma experimentama se dá pak hrát, i když to třeba testovat ultrazvuk, jo. A když budu to je ultrazvuk, tak vidět, že nefunguje úplně tak, jak bych si představoval ty experimenty. To zase Lego moc nevychytalo. Jo, můžu si sledovat, jak je to teď žlutá čára, je hodnota z toho senzoru vzdálenosti. Takhle si můžu zkoušet, jako co kde naměřím. Ale nefunguje to úplně, jak by bylo potřeba. Bohužel. Tak. Takže jsme si ukázali, co to měří, jak to měří. Víme, že můžeme jít jenom z jedné strany čáry. A teď bych potřeba vědět, jak to naprogramovat. Nějaký tipy teda, co by tady mělo být. Nebo to chcete zkusit sami rovnou. Kdo je pro to zkusit sám? A? Tak mám nějak napovědět v první variantě. Dobře, tak nejjednodušší varianta, co se dá udělat, je, že teda dáme tykus, kterým nám to poběží, nekonečnej. Následně budeme si vyčítat hodnotu z toho barevného senzoru, když si tady dáme barevný senzor. Nechceme měřit barvu, jo? Bacha, jsme tu odrazivost toho. A teď si vybereme switch. Switch budeme chtít, ale ještě budeme potřebovat. Jednu věc. Nějakou podmínku. Přepočítat si jakoby ty hodnoty. Tak. Dívejte se, kluci, jedna věc teda ještě. To já si musím zjistit. Jestli tu čáru dám vlastně na zem. Robota na zem. A na té zelené ploše mě vrací hodnotu 17. Jo. Tak my najíždíme čáru. A jsem dostatečně jako na ní. Tak mi vrací nějakých 6. Jo. Takže já vím, že když budu kolem 15, jsem mimo čáru, řekněme, a když budu kolem 6, tak už jsem skoro na čáře, už jsem jako za hranicí toho, kde bych měl být. Chci se snažit třeba, aby jako nejpozději 7 už jako začal tlačit na druhou stranu. A nejjednodušší bude, když řeknu, pokud máš víc než 15, nebo víc než 14, seš mimo čáru, takže jeď k čáře. Pokud máš pod 14, tak seš na čáře a jeď pod čáry. Budu jenom přepínat tyhle dva stavy a ten robot buď bude odjíždět od čáry, nebo přijíždět z čáře. Takové jakoby nejjednodušší varianta, jak se to dá udělat. Jo. Takže já si vezmu tady tu hodnotu ze senzoru
že chápu tenhle blok, tak když bude na minus 14, teda minus 14, a pokud to bude pod 14, tak by měl vrátit něco jako true, pravda, jo, to bude na 14, takový na 14 až plus 100, řekněme. A když to bude pod 14, tak bude vrátit false, nepravdu, bude to tady v tom bloku křížku a bude vykonávat tuhle část. Tak, takový, jo, tady pak používá normálně motorové tanky, nebo motory v režimu tank. A co bych vám doporučil, takový jako dobrý debugovací způsob, přidat si tady osvětlení, nebo blikání ledkou. A na jeden ten mod bych si nastavil třeba zelenou, tady toho pulzování. Kdo bych si nastavil zelenou. A pak se dost dobře ladí a zkoumá vlastně, jak dobře ten robot jede na těch barvách. No v jakém stavu aktuálně je, když sledujete robota, nemusíte to dělat od počítače. No a teď jediný, co potřebujeme, tak upravit ty koeficienty těch rychlostí. Takže, když budu, řekněme, že pojedeme, budu mít čáru, plní, ačkoliv nejde po čáře, že jo? Jo, takže si dám takhle robota, takhle čáru. Jo, mám tam vlastně levotočivou zatáčku a dám si toho robota do vnitřní strany té zatáčky. Takže jakoby v levé straně té čáry, jestli to dobře říkám. A to znamená, že když on bude vědět, že má menší větší hodnotu než těch 14, to znamená, že je tady třeba, potřebuju jet pravým motorem míň než levý. No levý by měl jet rychleji, aby se dotáčel k té čáře. Jo, já doufám, že jsou tady pravý a levý motor dobře. Na pravý by mohl být na Cčku a levý na Bčku. Takže já bych zpomalil ten jeden, ale já bych dal... Jo, ještě na... Pojďme pomalejc, pojďme třeba na 25 vyšší rychlost, ale bych dal 20 tu nižší rychlost. No a tady budou fungovat obrácení, jo? Tady dám 20 tu rychlost pro druhý kolo a 25 pro to první kolo. Jo? A tímhle bych měl dosáhnout toho, že jakmile se přiblížím hodně čáře, tak začnu zrychlovat zase. Začnu se od ní jakoby odchylovat. Já to zkusím, jestli jsem si to dobře namyslel. Jo, ještě jedna zásadní chyba. Já jsem si tady dal ten režim on for rotation, jo, bacha. Jsem to dělal přes tady ten on jenom, takže. Jo, protože teď to znamenalo, asi jste neviděli na robota, jo, ale on prostě ujel jednu otáčku a pak začal zjišťovat, kde je zase. Jo. Prostě se tady zasekával mezi tím vykonáváním. My potřebujeme, aby to zpracovával relativně velmi rychle, jo. On se musí regulovat třeba 100x za vteřinu, jo, upravovat si tu rychlost. Aby nám pěkně jel, jo? Takže já to musím teďka změnit ten mod. A teď zjistíme, jestli nemám otočený ty motory. Já se, že... Jedna klíčová věc. A hodnota 14 je moc nízká. Nebo vysoká spíš. Já když si teďka tady jenom tak zkusím projet potom, tak se občas dostanu i na 13 třeba, tak dáme 12 hraniční hodnoty. A mám to přesně obrácené. Teď mě zatáče takhle. Jo, takže...
vôbec nerozumiem. Nie, že motor je rýchlejší, než ten dým, ale to neviem. Teď se chová správně. Jo, teď na tady té... A když by měl na černou, tak by se měl si zastat, že obrátil. A, aha. Teď mě přestal sledovat, teď mě, se podívejte schválně, v jedničce, mě zmizel senzor. On ani nesvítí, někde je špatný kontakt. To je nevýhoda toho lega, že on ten program sice dá funguje, ale vy nezjistíte to, že ten senzor přestal měřit. No, nebyl docvaknutý pořádně ten kabel a dělalo to neflechtu, takže že teďka no, musíme zjistit, co to vlastně měří. No. Tak teďka to teda zase musím prohodit zpátky, protože ten uvolněný kabel mi způsobil to, že když jsem to předtím opravil, tak to ten dovolený já nejsem říkal. Tak. A ještě je tu bytná, to můžu říct, to nebo třeba. Jo. A teď vnímejte, že jako po ní relativně jede. Ale? Tahle zatáčka pro ně byla moc ostrá. On už tady bije. Co potřebuji udělat? Zvětší ten rozdíl mezi těma dvěma rychlostmi. Jo, tak já řeknu, že na jednom má i na 30 a na druhém má i taky na 30, jo, ty varianta. A případně... Pomalím naopak po druhý kolo, aby v těch zatáčkách projel líp. No, teď to vybral tu zatáčku. Je základní program, jak se dá jezdit po čáře. Já bych vám to teďka vás nechal, abyste si to zkusili taky naprogramovat a vytvořit a uvidíte, jak vám to půjde, jo? To vám trošku zjednoduší programování. Tak si chvilku sedněte a chvilku odložíme ladění a já vám ukážu jednu věc, abyste věděli, jak si zjednodušit život. To. Nebo jak si usnadnit programování, to je správně. Jo, my tady máme náš program, který nám dělá to, co dělá. To je super a teďka, když jsme ladili ten program, tak upravujeme tady ty 4 čísla, že jo. Pokud řekneme, že ty 4 čísla budou, že jsou vždycky ty 2 stejný, jo, že nikdy jako nenastane situace, že bychom potřebovali mít vlastně tyhle 4 čísla různý a že vždycky bude ta spojitost, že 30 a 30 bude stejný a 15 a 15, jo, do kříže, že to bude vycházet, tak si můžeme usnadnit život tak, že použijeme proměnu. Variable, jo, proměna, což je něco jako místo v paměti toho zařízení, do které si uložíte něco a pak to z toho vyčtete. Jo? Tak já si sem přidám proměnou. Řeknu, že chci zapsat a že to bude číslo. Jo? Můžu to zapsat text, logickou hodnotu a pak další věci, to nebudu teďka rozebírat. A můžu z toho to sami vyčíst.
Asi přidám proměnu a to si pojmenuji rychlejší motor. Vidíme jenom rychlejší, tak to nevadí. A do něj nastane tu 30. A přidám druhou proměnou. To bude jmenovat pomalejší motor. A do něj nastane tu 15. A teď si tady přidám tyhle bloky zase do tady těch switchů. Ale už nebudu dělat write, ale budu dělat read. A budu vyčítat tu hodnotu z toho. Proč jsem to udělal? Nemusím přenastavovat 4 čísla, ale můžu pravovat jenom 2. Jo. Ačkoliv se vám to dá jako blbost, tak vám to třeba zkrátí ladění programu o minutu na 10 minutách. Jo, když bych to tak počítal. Ale proč? Hlavně, abyste viděli, že tohle se dá dělat. A když pak máte nějaký konstanty, které se používají v různých programech, jo, a máte jich na 4-5 místech, tak vždycky chcete mít ty konstanty nebo tady ty parametry definované někde na jednom místě a pak už jenom vyčítat. Abyste, když prostě upravujete pak program, narychlo během soutěže, že potřebujete rychle něco upravit, tak zapomenete tu jednu upravit z těch 5 a chová se to divně. Vy to nezjistíte, protože už jste utahaní, okolo vás je rušno, jo, blbě se vám soustředí a pak ten váš robot nebude fungovat, protože jste tam bohužel nepřidali si jakoby proměnou a netahli to z proměny a hodili se tam konstanty. Jo, zároveň má to jeden důležitý, ještě důležitější možná vlastnost, než to, že to nemusím 4x opakovat, jo. Ale já když tady napíšu číslo, když tady napíšu 15 a 30, co to znamená? Proč jsem tam dal 30? Proč je tam 15? Proč se ty dvě čísla liší? To víš ty. Jak já to mám vidět, když jsem tvůj program otevřel a vidím tam dvě čísla, 15 a 30. A nevím o něm nic víc. To, že tam mám ty proměny, mě ale přidává nějakou informaci navíc. Přidává mi ten popis té proměny. Vidím, že ta proměna se jmenuje rychlejší motor a pomalejší motor. A já vím, že teďka tam jako chci pracovat s dvouma motorama a jeden pojede rychlejc a druhý pomalej. Jo, jakože mi to dává nějakou další informaci do toho programu, abych to mohl jakoby číst ten program. Když se potom podívám za měsíc na ten program, tak tahle informace mě jako pomůže. Jo? Z toho pochopení, když vlastně. Jo? Možná to ještě nepřipadá, ale věřte, že časem si jako fakt uvědomíte, že tohle fakt má jako nějaký efekt na to chápání toho programu. A proto je dost důležitý, jak pojmenovávat ty proměny. Třeba to, co jsem použil já, možná není to nejvhodnější program pojmenovávání. Možná by se hodilo něco trošku jiného. Teď nic nenapadá zrovna, ale chce to chvilku si zapřemýšlet a říct, OK, co nejlíp vystihuje tady ten parametr, tady tu hodnotu. Jo? Taky by se to mohlo jmenovat zrychlování do zatáčky, zpomalování do zatáčky, nebo něco takového. Ale říkám, nevím, nejsem si úplně jistý, co tady dát, ale říkám, zkuste se nad tím zamyslet. Jo? Takže to je to, co jsem vám chtěl ukázat, abyste si to mohli zkusit hladit takhle. A dáme ještě chvilku na zkoušení. A pak bychom si vyzkoušeli ještě alternativní varianty tady toho textu. No, tohle je, že my tady chodíme mezi dvouma stavama. No, přeskakujeme mezi nimi. A většinou, z mé zkušenosti,
se víc hodí, když to je jakoby spojitý, ta regulace. Jo? Že místo toho, aby jsme skákali nějak, jo? Místo toho, aby nám vždycky no vlastně jeden motor dělá to, že jako takhle skáče jako s rychlostí, no, když bych tady měl osu, že by byla a rychlost, to B, a to je jako čas. Jo? A ten druhý motor vlastně dělá ten opak tomu. Jo? Ale z mých zkušeností jako většinou je lepší, když je to spojitý, dělá to nějaký jakoby, dělá to vlastně jako plynulou tu regulaci. Jo? Místo těch skoků. No, napadá vás, jak byste toho dal dosáhnout, té plynulé regulace? No, jako míříš na to, co jsme dělali minule, předpokládám. Tam byl jako ten zásadní prvek, že jsme využívali tu hodnotu z toho senzoru a podle toho jsme to zrychlovali, že vás pomalovali. Tak ano, to je jedna z věcí, co bychom chtěli použít, jo. A to jsme s ní dělali, my jsme tam neměli vlastně žádný switch, že jo. Jsme ty hodnoty hnedka rovali do těch motorů. Takže to bychom udělali tady taky. A pak bychom to ještě potřebovali nějak přepočítat. Nějakou rovnici, to víc. Ale ok, dejme si ještě 10 minut na ladění co nejrychlejšího robota pomocí tady těch variant. A zkuste teda dojít do stavu, kdy budete mít program, teda čáru, která bude vypadat třeba nějak takhle. Základní velká zatáčka s velkým poměrem. A pak tam bude nějaká taková malá zatáčka. Jo, ono to, tady je jako velký poloměr a dlouhá to zatáčka je, tahle je hodně jako rychlá. Jo. Čiže tady je velká změna té křivosti v čase. Jo, tak pojďme na to ještě chvilku, řeknu vám víc.